Nelaďme se. Now entering the bunker. Tak toho jsem asi neměl. Tak zkusíme, co tu co na nás čeká tady. Nádech, výdech. Finger crossed. Tak tohle vypadá zlověstně. Mm. OK. Co to je, liquor z Resident Evilu? Nope. Ty pičo. Tak to pak. Bude asi... Já jsem dal heal umělem. Ale bude se hodit asi. Plamen mu asi úplně nechutná, chlapcovi. Jo, ale je tady radiace, tak bacha. Já jdu opatroníš. Jo, já jsem se chtěl pojít, jestli to nejsou mobky. Kde je Parkhand? Jo, jsou to mobky. A ty... Tyhle explodují, tak bacha. Okej, okay, ne všechny explodují. Zase jsem skočil dopředu, nevím proč. Ono, tam je i úskok, jenom takovej lehkej dozadu, když nedržíš buton. Jole, sejmuli mě, ať mi. Zabili Kejno. Tam jenom uskok dozadu, když nedáš směr, že? Jo. Au! Dej heal rychle, srdcem. Jestli máš ten mod teda. No, dávám mod jenom. Dávám ho. A jsem opatroníš, když tak, nevím, kde jsou schody. Já tady se mu snažím uhýbat, on má zase takové musety. Ajaj. Je po mně. Neodskákal se po mně. Já jsem dole a nevím, kde jsou schody nahoru. Jo, tady jsou. On zase někde jako kdyby uhnul, nebo utekl, nebo co? Jo, tak asi spavnu jatky. A který mi cvičí ten moc se srdcem? Ten trinket. Už takový pryč, rychle. Jinak teď jsem dostal trade revivalist. Za to, že jsem resnul. Do prostředě heal. Aha. Ty vole, to je masakr. Ty vole, já jsem... Malá arena, jak u toho pokopat. No. Teď jsem zase dostal. Asi už. Necháš mi kamoše, ani vůle. Kolik má zdraví teďka, ten boss? Čtvrtinu. Jo? A ty máš kolik zdraví? Fu. Už ne. Come on. Bitch! Jo, máš ho? Jo.